Podpořte zdraví svého srdce díky přírodnímu doplňky stravy Cardilus. Dnes vám přináším další tip na kampaň naší síti Afial, kterou můžete začít ihned propagovat na vašem webu, blogu, magazínu, Instagramu, TikToku, YouTube a získat tak provizi až 20% z každé objednávky. Jmenuji se Radek Štícha a jsem součástí sítě Afial, kde pomáháme e-shopům, majitelům webu a influencerům vydělat peníze. Jdeme na to! Jde o kampaň e-shopu cardilus.cz nabízející přírodní doplněk stravy ve formě tablet od známé české společnosti Primulus. Cardilus obsahuje účinné látky, které podporují zdraví srdce, cév, imunitu a podílí se i na snížení krevního tlaku. Zákazníci si mohou objednat balení na zkoušku nebo se přihlásit k pravidelnému měsíčnímu odběru a dopřát tak péči svému tělu pravidelně. Pokud vaši sledující řeší problémy s vysokým krevním tlakem, špatným cholesterolem nebo slabým srdcem, tak při dlouhodobém užívání může Cardilus pomoci srovnat hodnoty jejich krevního tlaku do latě, podpořit správnou činnost srdce a zajistit, aby oběhový systém běžel opět jako hodinky. Tablety Cardilus obsahují 12 účinných přírodních látek se zázračnou schopností, jako je meduňka, draslík, resveratrol, dobromysl a další. Vaši sledující tak mohou mít i díky vám opět zdravější a veselější život ještě dnes. Cílovou skupinou jsou muži i ženy ve věku 30 až 80 let, řešící problémy se srdcem, s imunitou a cholesterolem. Pokud máte takovou cílovou skupinu, nabídněte jim cardilus.cz a získejte provizi až 20% z každé objednávky. Cardilus můžete propagovat na vašich sociálních sítích, na blogu, recenzních webech, v produktových katalozích, třeba pomocí článku o zdravém srdci, cévách, imunitě a podobně. Banery, fotografie a tipy na propagaci najdete přímo v našem systému afial.com. Pokud ještě nejste součástí naší sítě Afial, stačí se zaregistrovat jako publisher, získáte 8 € jako vstupní bonus a můžete začít ihned třeba kampaň Cardilus propagovat a vydělat tak první peníze. Pro více tipů na kampaně naší sítě Afial nás nezapomeňte sledovat. Je to jen na vás. Mějte se hezky, ahoj!